dnešním videu si zahrajeme se zakázanýma zbraněma, který se ve hře už nenacházejí dost dlouho. Pokud byste chtěli podpořit moji každodenní pravidelnou tvorbu tady na YouTube, tak budu moc rád, když si zadáte kód Alkan podtržítko do item shopu před každým nákupem, anebo když kliknete na alkan.shop a vyberete si tam nějaký pěkný stylový limitovaný merch. Díky všem za podporu a jdeme to zničit. Já si myslím, že Epic to dělá na schvál, protože v každé sezóně se vždycky najde nějaká zakázaná zbraň, kterou už dávno odstranili, ale i tak ji můžete získat za eliminaci nějakého random NPCčka. V této sezóně je to aura, která se nachází tady na benzínce a dropne vám ramku. Pokud jste koukali na včerejší videjko a dokoukali jste ho až do konce, tak jste mohli vidět, o čem dnešní video bude. A tohle NPCčko dokonce dropuje i shotgunu ze sezóny 1, Thunder shotgunu. Jest, takže teď máme loadout, který už dlouho ve hře nebyl. A jsem zvědavý, jak to bude fungovat s perkama z tady té sezóny. Protože například scope salvo perk neexistoval, když byla ramka, jestli se nepletu. Takže mě zajímá, jestli uděláme i nějakou zajímavou kombinaci. A pokud ta ramka půjde vylepšit, tak si myslím, že v blízké době nám ji přidají. Tady je trezor, jo. Co? Já hraju dua? Já asi zase hraju dua, kámo, a zase to byly zero buildy, ale to nevadí. Dneska dáme zero buildy, protože v těch je ramka lepší. To by bylo. Pokud se nám podaří získat scope salvo, first assault a rarity check, tak to bude asi nejlepší kombinace, kterou budeme moct mít s tajtou kombinací zbraní. Zlatá pistolka z obyčejný čestky. Hele, neodmítnu, to vypadá moc pěkně v tom inventáři. Mimochodem, na mapě se nacházejí snad tři obyčejnější trezory, ze kterých dostanete prostě jenom lepší loot. Jsou tam legendary čestky a ty bossové, který mají kartičku, mají pravděpodobně většinou zlatý SMGčko, ale nejsem si ale popravdě jistý, jestli každý boss má to SMGčko, ale jo, vypadá to, že ho má i tenhle. Yes, ten vám dropne tohle zlatý SMGčko. Půjdeme ještě otevřít trezor. Uvidíme, co v něm bude. Hele, rozbiju to shockwavem. Au, asi ne. Tyjo, ta tureta docela bere. Potřebujeme najít C4 nebo beranidlo. Turetu takhle zničíme jednoduše. A mimochodem s C4, to jsem vám neřekl ve včerejším videu, můžete zničit i tady ty stěny. Jdou zničit jenom s beranidlem a nebo s C4. Hele, scope salvo máme hned jako první augment, to je paráda. No, počkejte, víte co? Já to odevřu a proběhnu. Nebudu ničit tu turetu, ona mě vlastně bude chránit. Au. Hele, jak střílí. Tyjo, rámka střílí pořád jako rychle s tím scope salvem. Doufám, že to na to platí. Ou, tureta. Tyjo, si, že ona střílí i přes zeď. Asi bych vám doporučoval hrát v zero buildech tady tu pumpu. V buildech mám asi radši sharptooth shotgunu, to je za mě nejlepším řešením. A nebo ideálně v každém případě exotickou taktikálku, jak v buildech, tak v zero buildech, to je asi za mě nejlepší v tady té sezóně. Ale ne vždycky ji můžete mít, pokud ovšem nebudete padat do ramblu, kde se nachází NPCčko, od kterého si můžete tu exotickou taktikálku koupit. Tak kolik budeme dávat ze scope salvem? To mě zajímá. A taky mě zajímá. Chudák. Jo, dobrý loot měl. Taky mě zajímá, jestli to jde vylepšit. A pokud to jde, ne, nejde. Pokud by to šlo, nejde ani jedna zbraň, tak by to naznačovalo, že jí brzo vrátěj. Pokud si chcete s těma dvouma zbraněma zahrát, tak vám doporučuju to vyzkoušet co nejdřív, protože v následujícím updateu to pravděpodobně odstraní, možná následujících dvou, třech updatech, ale bylo to takhle i v předchozích sezónách. Já si myslím, že Epic to prostě dělá schválně, že nám tam vždycky přidají nějakou secret zbraň, která už není ve hře dlouhou dobu. 31 do těla s šedou variantou. A hele, teď mám first assault, tak uvidíme, jak to bude střílet s first assaultem. Je zatím rebootem. A je zajímavý, že některé rebooty mají stejnou barvu a některý mají tu bílou barvu, kterou jsem vám ukazoval ve včerejším videjku. Nevím, jestli v tom je nějaký rozdíl nebo ne, ale je to hustý. Hele, Bendre, pojď sem. Já potřebuji vyzkoušet, kolik budu dávat na first assault.
a se Scope Salvem ještě k tomu. To bude tak 40-50 první hit. Oh, normálně, my máme všech, to je, kdyby nás hra odposlouchávala, my máme všechny tři augmenty, který jsem chtěl. Ale tamhle, Bender. 41, to není až tak moc. A 35 potom normálně do těla. Jako to je dost. Ty krásu, nejradši bych si ji vzal, ale ne, dneska budeme hrát tady s Thunder Shotgunou. To nový AR-ko jako taky není k zahození. Rozhodně je lepší jak MK Alpha. Za tuhle změnu jsem určitě rád. A pokud vám kope a nemůžete se trefit, tak vám doporučuji hrát Scope Salvo, protože tím jak zredukujete fire rate, tak vám to nebude tolik kopat a ještě k tomu budete dávat větší damage. Akorát není to úplně nejlepší v buildech, protože tam si hned postavěj, ale v zero buildech je Scope Salvo prostě využitelnější než v buildech za mě. Je to podle game modu. Jinak rifty nám odstranili, pokud o tom nevíte, to jsem ve včerejším videjku asi nezmiňoval. Máme už jenom rifty v těch nových vilách. Hele, já ho odpálím, on dostane fall. Čus. Ty krásno, 46. 46 damage dostal na close range. To byl asi nejlepší damage, který mohl dostat do těla s first assaultem. OK, hele, ta ramka je jako fakt hratelná v těch zero buildech teď. I když je to šedá varianta, tak my máme úplně nejvíc vyboostěnou, jak můžeme mít, protože máme rarity check. Pokud dáme eliminaci, tak vlastně dostaneme 50 HPček nebo shieldů podle toho, co nám chybí. Ty kráso, hej, to bolí, to úplně. Já nevím, kolik dávala ramka zlatá dřív. Možná dávala i 35, ale jenom na close range. A ostrov je níž. O, tak to je dobrý, to já ji nemůžu pušnout. Ty krásy, to je super, takhle hodit turetu sem. Ostrov se teď nachází prostě níž k zemi. Asi abyste tam mohli doletět i s kladivem. Kámo, kdybych neměl trávu, tak ji střílim. Já budu hrát na performance modu. Kamo, ta tureta, ona zničila křoví. Hej, ta tureta je mega broken. Nefunguje, prosím, že už nefunguje. Yes, když eliminujeme hráče, tak ta tureta se hodí do offline režimu a můžeme si ji tady hodit my. Nice, krásno, nejradši bych si ji vzal, ale mám smůlu. Tak teď, když dáme kill s ramkou, tak se i dohýlujem, takže si ten slurp nebudu dávat. Mimochodem, pokud budete hantit mytický zbraně z kapitoly 2 a vlastně i 3, protože tam je MK 7 od Foundationa, tak vám doporučuji padat vilu místo citadely, protože tohle je jedinej... Já nemám nic na safe, teď na to koukám. Tohle je jediný trezor, ve kterém máte 3 mytické zbraně. I když si můžete vybrat jako jenom jednu, ostatní dvě se zamknou. Tak i tak vám doporučuju tam skákat, ale jako jo, bude tam asi i největší chaos. Už jenom kvůli tomu SMGčku, který je podle mě jediný hratelný. Tato lokace je prostě přebůstěná, je tam nejhratelnější mytika z bose a zároveň v trezoru je nejvíc mytických možností, co si vzít za mytiku. Tyjo, nám vyšla zóna a ten let je tady otřesný jako. Au. Má docela dobrý aim. Dobrý. Mě by zajímala reakce těch hráčů, jakože cože on má ramku, on má red dot. Kde tu zbraň s***a vzal? OK. Přátelé, jako ramka je insane. Je to skvělá zbraň ještě v kombinaci s těma třema perkama, co jsme měli hned první hru. No nic, hele, dejte like, odběr se zvonečkem, sdílejte tohle video s kámošima, pokud se vám líbilo. A jak jsem říkal na začátku, pokud mě chcete podpořit, kód Alkan pod třítko nebo alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem a pro dnešek se s vámi loučím. Díky za váš čas, že jste tohle video dokoukali až sem. Vidíme se zítra. Mějte se krásně. Čau, čau.